Ahoj, lidé dobří. No. Právě odbylo 6. ranní. Já mám špatnou zprávu. Jsme bez vody. Jsme bez vody. Jako celá půlka vesnice. Půlka vesnice je bez vody. Takže já končím s vařením, protože není z čeho vařit. Není v čem umývat nádobí. A vůbec nevím, jak to bude dál. Pečení samozřejmě, to je stejné jako vaření. No. A abych točila nějaké procházky, tak to taky nejde, protože jsem si včera ukopla ten můj paleček. A jsem ráda, že šmajdám vůbec tady po bytě. Po domečku. No. Tak, mi zbývají snad ruční práce, nějaký to háčkování, štrikování, ale to je tak strašně zdlouhavý, že nějakou dobu prostě videa nebudou. No, lidičky. Tak vás poprosím o trpělivost a neutečte mi všichni. Jakmile se to vyřeší hned, okamžitě budu zase točit, ale teď to prostě nejde. Tak lidé dobří, mějte se všichni pěkně a ať vás takovéhle problémy obejdou. Ahoj.